Svobodné rádio uvádí článek Pavla Šika, který uveřejnil 30. září 2023 na svém facebookovém profilu. Když jsem zde několikrát zmiňoval temnou stránku ukrajinské nacistické diaspory v Kanadě, moji kanadští přátelé se se mnou na Facebooku rozloučili. Bylo mi to líto, prožili jsme spolu v Kolíně nad Rýnem nejeden hezký večírek. Tehdy, když jsem to psal, se totiž jednalo o takzvanou ruskou propagandu. Nyní v Guardianu stojí, cituji, Kanada má s nacisty v Kanadě opravdu temnou historii, řekl novinářům před premiérovou omluvou ministr pro imigraci Mark Miller. V naší historii bylo v určitém okamžiku snazší dostat se do Kanady jako nacista, než jako Žid. Myslím, že s touto historií se musíme smířit. Muselo to ale bohužel dojít až tak daleko, že kanadský parlament dvakrát ve stoje tleská nacistovi, aby se oči otevřely, a nyní to, co jsem zmiňoval, najednou píše Guardian. Guardian píše, že chvilková amnézie, kterou zřejmě sdíleli všichni zákonodárci, se proměnila v politický skandál a podnítila širší přezkoumání dědictví ukrajinských skupin napojených na nacisty v Kanadě. Jakkoliv je banderovství nyní považováno za to pravé v uvozovkách ukrajinství, na straně nacistického Německa během druhé světové války bojovalo jen 250 tisíc Ukrajinců, na straně Rudé armády asi 4,5 milionu. Dokonce se již může psát, že ukrajinsko-německé jednotky se podílely na masovém vyvražďování ukrajinských Židů a Poláků. Dokonce Guardian již zmiňuje Ivana Kačanovského, politologa z Otavské univerzity, který se proslavil rekonstrukcí Majdanu, že v uvozovkách možné vazby a sympatie k nacistům byly s nástupem studené války do značné míry v Kanadě přehlíženy. Navzdory spojitosti divize Galicia v závorce 14. divize SS Waffen s válečnými zločiny byl na největším ukrajinském hřbitově v Kanadě styčen Kenotaf na počest této jednotky. Kousek severněji stojí na kamenném podstavci bysta ukrajinského vojevůdce Romana Šucheviče, která dlouhodobě pobuřuje židovské a polské skupiny. Guardian nyní konečně píše, že Šuchevič sloužil u nacistů a je považován za pachatele masakrů na Volyni a ve východní Haliči. Polští a izraelští diplomaté nedávno odsoudili podobný památník na Ukrajině a tvrdili, že Šuchevič je zodpovědný za vyvraždění desítek tisíc lidí kulkami, střelbou, znásilňováním, mučením a dalšími bestiálními metodami, jen proto, že se modlili k bohu polsky nebo hebrejsky. Zelenský mlčí. Slavný Kyiv Independent ani zmínka. Tolik celý článek.